Milí hosté, rodáci a přátelé obce, dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na dnešních oslavách. Velmi mě těší, že pozvání na tento slavnostní den přijali naši vzácní hosté, kteří zde byli před chvílí jmenováni, dále také starostové a místostarostové okolních obcí a opravdu velice mě těší přítomnost ano, vás všech. Kroniky všech obcí by byly hodně, hodně stručné, kdyby lidé nevedli aktivní život na vesnici, kdyby se nezapojovali do spolkových činností, kdyby prostě nežili tu vesnici. Já bych vám chtěl popřát, aby se vám to dařilo, aby ten spolkový život v Čelechovicích se nadále rozvíjel, abyste měli zájem o svůj obec. A když se tady dívá ten soudek toho piva, který se chystá na naražení, tak bych chtěl říci možná úplně na závěr to stručné, jednoduché pivovarské. Dej mu štěstí vám i Čelechovicím i do budoucna. Díky moc. Děkuji panu ministrovi. Pane ministře, ten soudek čeká na vás. Poprosil bych pana hejtmana o krátkou zdravici. Pane ministře, paní senátorko, pane primátore, dámy a pánové, vážení hosté, dovolte i mě pozdravit vás jménem Olomouckého kraje, jménem svým. Já jsem si četl historii obce Čelechovic a kaple a studence, který k tomu těm Čelechovicím nejdíle mě patří, tak od roku 1315 se tady dělí věci, přátelé. To musím říct. Ale došli jsme až do dnešního stavu, kdy skutečně musím říct, že Čelechovice jsou obcí, která má poštu, která má školu, která má dráhu, autobusovou dopravu a má všechno k tomu, aby se lidem tady v Čelechovicích dobře žilo. Takže já vám přeji, a dneska jsme na oslavě, takže se přeje, tak já vám přeji, ať se vám tady dobře žije, ať máte dobré místo k životu a ať se obec rozvíjí tak, jak se rozvíjela těch 700 let. Hezký den vám přeju. Děkuji panu hejtmanovi. A o poslední slovo bych poprosil primátora města Prostějov, pana Pišťáka. To znělo skoro výhružně, poslední slovo. Vážená paní starostko, vážení občané Čelechovic, co tento krásný den říci? Ať vám dobrá nálada a pospolitost obecní, která se pak projevuje v tom společenském životě, ať vám vytrvá i do mnoha dalších let a ať Čelechovice zkvétají, ať se jim žije ještě lépe, než se jim žije teď. Mějte se pěkně. Děkuji všem řečníkům, děkuji za krásné zdravice a myslím, že teď nadešla ta zpráva. Co byla, aby držel někdo sklenici? Já bych šel na bok, ono to možná bude šplíkat. Starostce, jakou rád máš. A jo,
Mě to... Je výborný, já jsem se taky napil. Přátelé, tato speciální, limitovaná čelechovická jedenáctka, která byla vařena právě pro tento den a má opravdu šmak, bude i oním bokem, kterým se bude křtít kniha. Bylo takzvaně potečku pohu pro rodinu. Takže co víc si popřát, ať se nám daří, ať nám chutná, ať dnešní den dopadne dobře, ať se všichni veselíme. No a teď bych poprosil pana hejtmana Olomouckého kraje i paní starostku, který Olomoucký kraj přispěl nemalou částkou na vydání této knihy o historii Čelechovic, 700 let Čelechovic, 1315 až 2015. Prosím, pokřtěte knihu. Když se křtí medaile, tak v podstatě se dá jít do šampaňského a vdechne se jí život. Tady tím lahodným okem stálo za to si koupit.